Hi. Ok, než začnu s tím hlavním, tak omlouvám se, že nevyšla reakce na Portals. Já vím, mělo to vyjít už před měsícem, 31.3. Jenže problémy s mým fucking iPadem, tak to nešlo vydat. To video nemělo ani hodinu a nešlo to vydat na YouTube, takže se omlouvám. Pokud se mi to podaří, tak to na ten YouTube vydám, ale s největší pravděpodobností se na to vyseru prostě. A budou reakce potom na ty music videa, protože vím, že bude teď vycházet Void music video. Takže tak, a dneska přišlo to. Ono je to tady nahoře už otevřený, já jsem to ještě neviděl, jo. Je to tady otevřený, protože se chtěli přesvědčit, jestli je to to, co mělo přijít. Chtěli přesvědčit, že to, co mělo přijít, přišlo to, asi předpokládám. Nebudu vám to tady ze zhora ukázat, protože tady jsou prostě ty jako věci, jako, you know, tady to nebudu prostě odkryt, jo. Jo, z druhé strany, co to je? Country Tracked Priority, ježiši, CZ1, ok. Tady není nic důležitého, předpokládám, jenom to, že tam byl doplatek, že je to česká. Typa, to mám rozběhra. A teď ta krabice, ještě aby jsme si popsali tu krabici. Ta krabice je asi z recyklovaného papíru, já nevím, na mě to tak působí. A jdeme se na to podívat, že ta krabice je. Typa, je to tam. Takže je to, jako podívejte se na to, jak je to hrozně malý, takže mě hrozně překvapilo. A taky až to vyndám. Ty vole, to je docela těžký. Oh, shit, to je vše. Ok, to je vše. A je to taky velice malá, jo. Ok, a hlavní věta dnešní show, ano, vy to máte zrcadlové obrácení. Tak to je dobré. A hvězd naší show je... No, Animorty Sport. Kamo, já to budu muset potom zrcadlové obrátit, až to budu editovat, protože kámo, vy to vidíte zrcadlové obrácení a mě to sere, jak to vidím na tom mobilu, je to prostě obrácení, je to Portals. No jo. Má to tady jenom ta Melanie Martinez, takhle ze předu a ze zadu. Ze předu a ze zadu. Potom tady máme ta Crybaby, což vlastně má i takhle jako na tom vinylu. No to uvidíme, má to i CDčko. A jo, prostě... Tyva, co si k tomu čuchal na prdele. To se mrdí. Jo, prostě... Je to hrozně hezký, mě se líbí, ale docela jsem se lek. Tady to je totiž printed on, takže se bojím toho, že se to stopne, ale tu krabici si rozhodně jako nechám a budu ji mít někde vystavenou, takže rozhodně ti, co chodí na můj stream, tak to uvidí možná v pozadí, pokud se nějak to šoupne. Mně se to osvětlení, nebojte, myslím, jdeme to otevřít, a to vidíte jako představě. Ok, fuj. To je nechutný, ok. A tak dále, takže když se podíváme sem, tak tady můžeme vidět nějaký, vypadá to jako časy, jako sorry, ale to vypadá jako fucking, jako něco, jako nic prostě, jo, prostě to vypadá. Potom tady máme tady tu podepsanou kartičku, na čemž je, to je zlatou, na čem je vlastně tato Portal, což je Portal, vlastně ten album cover a tady má mý podpis a prostě, you know. Takže tak, je to hrozně hustý, myslím. Tady to všechno. Tyba, no. A tady to všechno, říkám vám, to se mnou jde do hrobu. What the fuck, to je barevný. Vy to nevidíte, jo, ale já to vydám. Tady to je to trik, ok, no, to se vyděláme potom, co tam ještě dělá. A tohle je to triko, to je jak vám to barevný souhvězd. Sorry, jsem trošku nejasýpanej.
Tady jsou unlocked. OK, oh shit, to je, to je můj úplně první malý Matthias merch, ať už je real nebo fake. Takže tak, balení vypáčat. A tam balení, to je prostě plastu. Já se omlouvám za ty advoky, buď sticha, Rakane, já tě přetáhnu. Je to zrcadlo bez moc, za ním se schovává, abych ho neviděl. Kam ty barvy, what the fuck. No to je jedno, ale vlastně Melanie Martinez, Purples album t-shirt, vintage black, MD, nevím co MD, ale ok. Tady zezadu, aha, to je obráceně dokonce. Protože tady varování ve francouzštině a to je jedno. This bag is not at all. Halo, já se omlouvám, že mě asi moc neuvidíte, ale já nevím vůbec, jak to mám nastavit, aby to bylo prostě fajné. Je tady to světlo staré. Jsem si říkal, že to máte tady někde to odstaví, ne, člověk musí roztrhnout, si dáš prdel. Takže, já se s ním asi slyšet. A co tam bejtu, to mě napadlo až do teď. Takže tak. Nevím. OK, už chápu, proč jsem byl to barva. To je tak příjemný, nebo tak. Tak to si pověsím na stěnu, že vole, já se stěnu své vlastně vtipu, já už nejsem v pohodě, zabojte záchranku 911, potřebuji emergency. Tak díky bohu, že mám vedle sebe ten koš. O můj bože. OK, abych vám to popsal na dotek, tak vlastně tady to, co je tištěný, tak to je jako každý druhý triko, který má vlastně tištěný, ne takhle vyšitej, ten, jo, takže tak nějak to feeluje, ale to je takový zvláštní, úplně jiný než klasický, jo, já to otočím na vás, než to vidím celý, ježiš, to je zmuchla, ježiš, to je velký, to tam dali large, my jsme si objednali medium a přišlo mi tohle, vlastně je to Amerika, co se dívám. A to jedno, aspoň mi to bude i v dospělosti, víš co? Já předpokládám. Tak se to teďka podívám. Ty vole, ty piče, já budu chodící hadr. OK, tady, co mi hrozně líbí, jo, tady máme prostě jako to logo Portals, hrozně hezký, a je tady i vlastně jak se to má prát, 100% bavlna, vyrobena v Pakistánu, jo, do not bleach, tumble dry low, jo, to a ti potom, jo, ok, chápu, to potom ale se zařídí. Pane bože, já teď na to koukám a mě tak vraždí ty vlasy, protože na tom je album cover, ono to, jak to není tak moc barevný, tak ono to vypadá hrozně divně teďko, jak se na to koukám, ale to je hezký, kámo, musím říct. Takže já teďko se do toho změním, takže a mám to na sobě. Je to trošku, you know, jako boky mám tady až, okay, to je docela dost, jako můj každodenní outfit, dal by si říct, tady to triko. Já mám rád velký trika a tady to triko, to je prostě boží, jako větší trika miluju. Takže myslím, že tady to je jako za mě prostě výhra, jo, jako medium velikost v Americe, něco pro mě, sice je to udělané pro větší lidi, než jsme my Češi, ale víš co, my za to nemůžeme, že v Americe žerou každý den mékáč, jako sorry, ale je to pravda. A jako bitch, look at that. Ok, to je divný sám, takhle. Ok, a druhá věc, kterou, ok, zpátky k tomu nádhernému boxu. Bože, já už jsem viděl, jo, takže jsem viděl, že to tady je. Asi ne, prostě to je moje poprvé, co něco takového jsem si koupil.
pozor na mě, jako, prostě jsem ukázal to je jedno. Jo, vidíte, to je prostě jako the same, prostě match. No to fakt, musím nějak editovat. Ne, ale podívejte se tady na ty její vlasy, ona je má víc jako takový, ne má víc výrazný, prostě na tom trochu. To se nedivím, ne? A potom tady dole, proto je to tak těžký, je CDčko. Ale jsem fakt happy. OK. Kurva, jak to vidím. Já jsem si říkal, co to tam chrastí totiž. Třeba, už se to... OK. OK, CDčko odložím trochu stranou. A takže kdyby vás zajímalo takhle spodek krabice. Takže tak. Krabice je hrozně hezká. No, je to zajímavý. Jo, a tady ten písek, kterým to bylo, tak se dá normálně vyndat, jo. Takže si tam můžete mít klasickou takhle krabici prostě. Se zeleným spodkem. Každý chce co. Tu krabici. To je prostě něco pro mě, jo. Je to OK. Takhle to vypadá. Já vím odráží se to, protože je to ještě v obalu. Tady to bych si chtěl slopnout a dát to na to, ale já asi se na to vysedu, když počkejte. Když mi dáte prostor se soustředit, tak to možná sloupnu ještě v pohodě. Což já pochybuju. Já to pochybuju, ale je to hezký. Tak, tady to je poprvé a naposledy, to takhle uvidí. Kámo, já to nemůžu udělat tak, aby to prostě takhle. To je poprvé a naposledy, co vidím s tou nálepkou. Kámo, oni ty andulky po mně hází fucking zrní. Pak se divím, že to tady vypadá, jak vypadá, kámo. Samý peří a zrní na zemi, horší než ty morčičí hovna, když tady bylo morče. Ach jo. No to morče zase aspoň se hýbalo, tady to jenom žere. Pozor na mě. Pozor na mě, takže to není poprvé, já co to vidím. Použiju nůžky na to. Jsem genius. Do prdele. Nejsem genius, jsem idiot. Já to asi prostříhám, nebo to bude timelapse, jedno z toho. Spíš timelapse, aby to bylo funny. Ještě tam dám takovou tu velice funny songu, jak já to rád nazývám. Mě to úplně, mě ten potisk studí na hrudi, jak mě to sere. Já poprvé, co vlastně takhle mě ty andulky serou, jestli by si někdo dal počtí stehínka, tak rozhodně mi dejte vědět, já přijedu, jestli s těma křidílkama. Tady ten takhle do rohu. OK, to trošku poškozím, ale víš to. Takže dobrý, mám to tam. Budeš sticha. No ne, čem tak na mě. Budeš sticha nebo ne? A takhle to každý den, neby vás to zajímalo. Každý den, kamo. Ráno je to ještě horší tohle. No, tak. Tady je ten kolec, který se skrnete. Bude se to blbě ukazovat, jo, ale... To byl plast. Čicho, buď nebo, to je přerazem, fakt, že. Takže. Zezadu máme teda tracklist. Ježiš, on se to odráží. Zezadu máte tracklist, já vám to budu ukazovat takhle pod úhlem, jo. Máme tam tady tu potvoru, kterou nevíme, co to je. Máme tady tracklist, takže máme tady Death, Void, Tunnel Vision, Fairy Soleil, Light Shower, Spider Web, Leeches, Battle of the Larynx, The Contortionist, Moon Cycle, Anthology, Evil a Boom. Já to co nejrychleji to shrnu. Potom tady máme... Počkejte, já vás dám na nabíječku. Takže tak, jo, taky tam mohli dát jako lístek k tomu, jak se... Co děláš, píču, to je poškozený. Jo, tady je to normálně poškozený, no tak to ne, tak jako refund, já si dělám prdel, to mě nevadí. Já to je hrozně vstý. To je poprvé, co mám to, CDčko. Já jako možná i plánuju si koupit ty z jejich ostatních alb. Možná i EPčko, no uvidím. Jdeme to otevřít. Dá se to otvírat, nebo to je... Co to je tady? Takhle, ok.
Nevypadne nic na mě, že ne? To voní to jak novota, ok. No to, jo, tady je ta cápka z toho, to podržím takhle. Je ta cápka z toho, z té krabky. To je normálně to CDčko, to asi vyndávat, asi ani nemusím, jo. A to vyndat. Já se toho normálně bojím. A točí se to. Já jsem zvyklý na od her, když tam máte takový to, co zmáčknete uprostřed, ale vám to CDčko vyjede, ne? A už. Fuj, co to je? To je sexy. Já si to CDčko pravděpodobně nikdy nepřehraju, jo, ale... Jo, takže zase to je nějaká, byla tady houba, pitomá, hnus houby. A nedívám se na svůj odraz. Sexy jsem. Doufám, že mi neodeslali nějaký i vadný CDčko, protože vím, že se lidem stalo, že když si koupili tu gramofonovou desku, tak jim to přišlo jako gramofonová deska od Melanie Martinez, ale byla to gramofonová deska vlastně, některý bylo úplně něco jiného. Ok, tady to, což jsem neviděl, tady ten obrázek se dá pryč, protože ona je to taková knížečka. Která se hodně špatně vyndává, takhle vám to řeknu. Jo, takhle je to prostě knížečka, z druhé strany je tam portal, z druhé strany je tohle. A dá se to otvírat a tady máme vlastně zase ten tracklist, kde máte prostě každou songu a k ní jako kdo byl producent a takovéhle věci, což jako musím říct, že Wung má hodně tady toho. Jo, to si nebudu číst, ale jo, potom tady máme druhou a to je prostě takhle, jak ta Crybaby je prostě schválená v hrobě, you know, úplně soucitím s tebou. Fuj, a tady máme, to je prostě stránka a to je, jak Crybaby je prostě v děloze. Jako, a estetické. Jo, to tam musím dát takhle, co? Takže tak nějak. To je zatím vše, nebo takhle, ono je to vše, co jsem se objednal, protože přece jenom nemáme peníze na rozdávání, ale jsem happy, že jsem mohl si pořídit tady to nádherné triko společně s tím CDčkem. Možná si pořídím i CDčka od těch ostatních LP, jako třeba K-12 nebo Crybaby, After School EP, Dollhouse EP, to zrovna nechce, to je takový ne, ale jo. Tak, já nevím, zase mi to tam chci dávat zpátky, takže tak. Já to tam dám zpátky, protože já se znám. Je to zase, protože ono to tady je víc. Počkat. Dobrý, nehýbe se to v tom, v té černé věci, jo. Takže tak, dám tam i tohle, tu podepsanou kartičku, co jsem mega rád. Takže, tak nějak. Taky dneska je 28.4., což má Melanie Martinez narozeniny, má své 28. narozeniny, takže happy birthday to you, Queen. Hope you have a great day because it's your birthday and yeah, that's all. To je pro dnešek prostě všechno. Jsem hrozně happy, že prostě jsem mohl mít to je tady ta kartička. To je ta kartička s podpisem. Jsem hrozně happy, že jsem měl tu příležitost si to koupit a že jsem ti příležitosti využil, protože myslím, že to je fakt skvělý. Když tak, ona tam má ještě jako jiné věci, levný, drahý, má tam třeba to samotné CDčko, má tam i to jedno CDčko, který jako bych si koupil, ale víš, že už mám tohle tak jako k čemu mi budou dvě ty samé CDčka. Takže tak, když tak odkaz na její shop dám do popisku. Kdyby vás zajímalo, jak dlouho trvalo, než mi to sem dostalo. Ale já ty andulky fakt přeřezem. Trvalo to cca 19 dní, 19-20, něco kolem měsíce, rozhodně počítejte, záleží taky na tom, jako v jaké části republiky žijete. Takže 2 měsíc, 2 jako max to bude asi, jo. Takže tak, rozhodně i čekejte, jako, že se ta cena zvýší během toho, co to k vám půjde, protože vám to tak asi stejně jako mě zastaví na hranici, že ne, doplatíte, takže tak nějak.
což bylo i na té krabici, že je tam doplatek, takže tak. Jsem mega happy. Rozhodně, jestli budu někdy moc, tak si koupím i ty ostatní, ale z českých e-shopů, aby to jsem přišlo dřív, taky se jako na ty staré věci už neprodává na tom. Takže tak, mějte se krásně, jsem rád, že jsem mohl udělat pro vás unboxing a jo, tak mějte se, čau.